Takže nás darava, zdraví u naše videa z Outlastu a dneska tu máme už celkově 6. video z našeho DLCčka. No a my jdeme dál pokračovat v tom informátorovi. Takže dáme pokračovat. Minule jsme skončili, že jsme to zastavili před útěkem, před tím doktorem a teď bude jaksi taková zajímavá zase část, že zase budeme muset utíkat. No, už jsem zase v tom trochu ztracen, už to nemám úplně tolik v hlavě. Vždycky to natáčím několik dní třeba s přestávkou, aby to vyšlo ten den většinou hlavně. To teda mi na YouTubeko. Takže, no, bude to ještě zajímavé. Ale moc se mě, dostanete se do administrativní místnosti. K tomu ještě doktor. Do prdele. To není dobré. To není vůbec dobré. Absolutně nevím, kudy ven. A říci, tam už je doktor. Tam už je doktor. To není dobré. My nevíme, kudy. Oh, to je zavřeno. Já nechci jí léčit tady od toho doktora. Oh. Pojď si pod mě. No, a zase budem běhat. A zase budem utíkat, jako vždy. Oh, co tady? Oh, ne. Do prčici. A je to. No tak, tohle bude zajímavé. Tenhle doktor je mnohem hodně asi silnější než tam ti ostatní. Tady ten doktor jak si nás bodne do ránu. A to je hodně nepříjemné. A ještě víc horší bude, že nevíme, kudy vůbec odtuď. Absolutně nemám tušení tady z toho bordelu. Jak si mám asi dostat. To musím někudy tudy, ale kudy? Kdyby viděl aspoň trošku názdak. Trošičku malej názdak. Já nevím vůbec. Jde pod stolkem. A hovno. To odsunu klidně do toho. To nejde. To nejde vůbec. Ach jo, to zase bude smrt další. Jako vždy. Může tady doktor? Ještě není. A on brzy přijde, to se nemusíte bát. Nepřijde to zase tak nějak extra. Oh. Oh, oh, oh. To není dobré. Aha, my musíme možná počkat až na takovou. Jo. On mě nespatřil. To by bylo hodně nepříjemné. Běž, hajzle, běž. No, běž si pěkně léčí, běž. Já tady nebudu, ani jste byla ani za hovno. No. Tak kde ho máme teď? Tam je ten hajzle. Aha. Můžeme dál hledat unikovou cestu. On tu ještě ta posraná baterka nám odchází. To prčí, no toto je teda hodně zajímavá část. Když absolutně nevíme, kudy ven. No nic, restartneme našu extra kameru od Sony za pár šupů a je to. Je už to je z toho zletají z toho místa. No proč ty dveře musí jít přece otevřít.
nějak, něčím. Proč kluci? Jestli to přece nemůžou být jediné dveře, které tady jsou. Jo. Já se bojím, že za chvíli přijde zase pan doktor. A už je tady. Yeah. Já nemám rád toho doktora, ani za hovno. Ale já možná vím, co mám udělat už jako. Ale že on tady půjde. Tak já ho nějakým čím zabiju. Ne, to vlastně nepůjde, ale... Oh, kde je? On zmizel úplně. Oh. Je to bohoně nepříjemné. Do prdele. Já jdu pryč. Zavíráme. Oh, tady. Ano. Právně jsme to našli. Teď jsme na správné stopě. No ale pořád tam je docela k hovnu. Oto stopa. Ještě není žádná výhra, teprve toto. No. Ona a do prdela. Do píči. On si moc rád zpívá. Ale vůbec ne tak, jak bych já potřeboval. To je peklo. A už je tady. Do prdele. To je hodně těžko v prdeli toto. Já už ani nevím, co vám říkal, protože tohle je opravdu peklo. A to si chcipnu, ten blokrát ještě víc nasranej. To taky není příjemný, mi věř. To je ten hajzl. Pane bože. Nám dali misi. Zdrav před doktorem. Kterou absolutně nemám rád, teda. Ještě baterka se nám došla. No, tady jsou bordel u dveře, tady jsou ani. Doktor za zadkem. No. Musíme udělat další dveře, super. Do prdele. A do píči, ne v prdeli. To je zase těžko v prdeli. Ty zmrre. Kurva uzi. Do hajzlu. Ne. To je nebyl. To je hajzlu. Ale už to ukládal, tak já tak na to snad uložím nějak líp teďka. No já už znova nepoběžím kvůli tomu chlapovi. No a co teď jako? No. No, teď už to je otevřít. Do prdele, já jsem to tady otevřel. No takhle nám jebne hnedka. O píče. Urvá. Uj. Do prdele. Ne, to ne, to je, není na moje nervy, dámy a páni. Tohle je těžko na mý nervy. Říkám, že ty má, že to má teď. Tím doktorem. Už jsme teďka dosáhli do uložení, ale teď to bude teda nejzajímavější část. Teď mu takhle. To je vždycky moje obrovská moje slabina. Utíkat tady před tím doktorem, to je katastrofální věc. A člověk musí zaprvé rychle, hodně rychle pohnout. No a do prdele, už je vám tady. Když je ty vole.
kurva. A do píči. A do prdele. A že břík padá a je to konec. A noha je zlomená. A doktor už je tady za chvíli. Yeah. A do prdele. Doufám, že to nejde. A kevci. Co pak chceš, doktorku? No. Tak to je něco, to jsme se asi někam dostali. Oh, ono to jde nahoru. Doufám, že se to zastaví tady. A nechci jet ještě víc. No a... To je doktora ne. A do prčic. A je to lajdu. A je to katastrofa. Co se stalo? Jo. No to jsem nějak nepochopil, tohle. My tady asi budeme muset něco dělat v tom malém prostoru. To prděle, ale co teď? Jo, jasně, my jsme museli utíct, ne, my jsme jeli až za hory, až za hory do prvná země. No a teď jako co? Utíkat to nejde? Že by mě zajímalo, jaký to bude mě teda pokračování. Noha zlomená. Doktor za záry. Oh, to je hodně nepříjemné. Ještě nepříjemné. Tou bolavou nohou. Tak. Čím dál těžší věci, to miluju. No, to, ale tohle ještě podle mě není úplně to nejtěžší. Ono ještě dojde určitě k horšímu. No, až tu přijde pan doktor, no to byl tady prden. Mu neutečeme ani, kdyby jsme chtěli. A do prdele. A do prdele. A do píče. A kudy teď, no. Kudy to lepší. This place. A já tu. A zase mám tu pan doktora. No a zadupí nás. A je to zase štrtící. No aspoň jsme se zase trošku posunuli, že ano, s panem doktorem. No to taky nemůžeme nic lepšího čekat. Posunuli jsme se z doktorátu sem. Z výtahu sem. No a ještě bude se potřebovat někam posunout, ale nevíme přesně kam. Nevíš, že to tady vypadá hodně špatně. No a materka. Ta se hodí vždycky v Outlastu. No to už máme extra zkušeností. Nebo a vy se mnou, pokud mě sledujete, aspoň někteří teda tuto sérii, teda nevím, jestli je zábavná, ale snažím se jí ze svého aspoň zkusit se naučit trošku mluvení. No a to je v prdeli, to je těžko, to je těžce v prdeli do toho. Absolutně nevím kudy. To šlo aspoň někudy pro list. Ono to nejde. A ten průser totiž. To je jeden z hlavních průserů. Prostě neprovedu to nikudy. To se museli posrat, aby to byste teď neprovezli. No co tu skřínku trochu. Má se tady schovám a je to. Úkol máme pořád, dostat se do té administrativní čas. To není jak v tom klasickém, ale tam těch úkol bylo více, tady jeden, ale nahodit celkem dlouho. No a si myslím, že pro dnešní video už by to poměrně hodně stačilo. Posunuli jsme se, trochu jsme utekli, potom jsme skončili ve výtahu a teď jsme skončili ve skřínce, no nic. No, budeme pokračovat příště, znovu budeme
utíkat ti před doktorem, ale úplně zase v trošku jiné části. No, doufám, že se vám dnešní video se Outlastu líbilo. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud něco máte v odběrech, tak si mě můžete určitě přijat do odběru. Já bych se s vámi rozloučil, mě se u dalšího videa. A mějte se pěkně a ahoj. Ujo.